video udělat. Ale řeknu ti, že tohle to je Hedera Helix. Břešťan popínavý. Andy, jak se ti líbí dnešní výlet? Jo, trošku mě bolí nohy, ale v pořádku. V pořádku, to jsem rád. Výborný, jsem velmi spokojen. A ty, Luky? Já jsem spokojený. No, to jsem rád. Dobré to. Brada a koleno. Jaký prdelák.